Takže čauky mňauky Minecraftáci, vítám vás u dnešního dílu. Je to vlastně první díl z první série. První video byl vlastně ten nedokončený komplex, ale teď už začínáme tu první sérii, takže hned se do toho vrhneme. Dáme si hra pro jednoho hráče. Svět se bude jmenovat třeba Los Angeles. Pardon. Nebo se bude jmenovat třeba Praha. A další nastavení dáme třeba jezero, je to úplně jedno. A dáme vytvořit nový svět. Tak na začátek, tyhle, dobře my. Máme tady zvířata, což se hodí. Tam se kouknou po okolí. Si něco nenajdem. Nějakou kejsku třeba. Hustý. Sice je to pěkný, ale tam se asi hned tak nedostaneme, takže tak pro příště. Tady je to taky hezký, tady by se udělal bazén. Je tady, co je tady? Hustá kejska. Libecká. Tam ještě někam vede, koukneme se tady, kam to vede. Tady nějaký průchod. Tak se koukneme. Uhlí, proto si pak půjdem. Tyhle. Bezva! To je teda nejlepší začátek, co jsem mohl teda mít. Máme hned začátku vesnici, takže úspěch. Nemusíme ji pak hledat. Takže v klidu si sem dojdeme. Najdeme kovárnu v první řadě, protože to většinou bývá truhla. A nějaký věci na začátek to nikomu neuškodí, takže koukneme se. Máme tady truhla, co v ní je. Dobře, chleba, chestplate, železný meč. Tak to se nám přímo hodí, protože mečem budeme zabít tam ty zvířata, jak jsme byli tam. Tady prase. Jedno. Nazdar vesničaný. Nazdar. Jak se máš ty? Zelené očko. Jdeme tam na ty zvířata. Tak změna plánu, půjdeme asi se starat o vesnici. Budeme se o ní starat. Takže tím pádem už vlastně máme obydlí zajištěno. Teď kde byly ty zvířata, ty byly hned u spawnu, kde jsme se vygenerovali. By měl být někde tady za kopcem. Jo, tady je to. Takže jdem do prasat první. Čot. Headshot. Dobře mi. Tak pojď. Headshot. Pojď, hele, koukej, vidíš tu špičku meče, kam se ti zabodne, přímo sem. Kam zdrháš? Jedi, tři masa. Takže, pojď, čiky. Headshot. Asasin útočí. Jo, tak to byl zásah. Do hedky. Obelhetka. Ještě nějaký zvířata? Jo, tady jde prsátka. Ještě nějaký tlustý.
Máme hlad, tak se hned nažerem. Pojď. Cípni. Pojď. Ještě máme kráva. Tak pojď. Vrah. Hej, prase ještě jedno. Hetka. Hej, další. Přestali padat nějak masa? To zase nějaký 3 masa z jednoho prasátka. Ty jsi nějaký vykrmený, tak pojď. Hetka. Nic. A do prdele. Gunk. A 2 masa. Cípni. Si obstaráme žrádlo. Co tam děláš ty nahoře? No pojď sem, pojď k taťuldovi, pojď. Takhle, hele, od pinďoura. Jdem tam do prdele, no. Bungee jumping! Au. Počkejte chvíli, kouknu sami, kolik máme času. Jak dlouho už natáčíme. A máme čas. Ještě se tady zazabíme. Bum. A jdeme do tebe. Lord Vader. Obi-Wan Kenobi útočí do hetky. Cípni. A zakreslí mistr Yoda. Tak. A Luke Skywalker. Máme hlad. Headshot. Další slípka. Tak pojď. Tentokrát si tě podá. Sám mocný Lord Vader. Na jednu ránu. A sol. A to byl zásah. A teď tě kopne do hetky. Cristiano Ronaldo. Fung. A je po tobě. A teď Lionel Messi útočí na bránu a je to gol. Tak pojď. Čiki. Spadni. Jo. Tak, poslední. Didier Drogba útočí. A Petrček zachytává své masíčka do své náruče. Co tam děláš, ty prase? Co tam děláš nahoře? Mám si pro... Co tam děláte? Spadni. Pojď. Jo, to bylo. Cípni. Tak, tady by měla být truhla. Samozřejmě, tak si tam dáme všechno, co jsme teď dokázali urobit. Takže, co si budeme potřebovat? Budeme si asi natěžit ještě dřevo před koncem videa, takže jdeme do lesíčka. Další prase. Kašlu na vás, ale schodím tě tady do jámy, hele. Pojď.
Tyhle, jsem do jámy. Ne, tyhle, tady, nechoď tady. Nechoď tady, no pojď do jámy, no pojď. Pojď, už tam seš skoro. Ty svině jedna. Jo, ty vovo nechci, to je svině. Jdeme na toto. Přeskočím to, co myslíte? Typněte si. Správně, přeskočím se. Že nasekáme dřevíčko. Hej! Hej! Jdeme zabít nějaký ovce. Jdeme ostříhat ovce, ať máme vlnu. Myslivec kutá. Jo, už to dodělej, ty svině. Ty vedem se nažrát, máme hlad. My máme hlad. Jdem se rychle nažrát. Co tu máme? Takže dneska se podává syrové hovězí maso. No to je výtečné. Hezky jsi to ulovil. Tím musím pogratulovat. A jdem na ty ovce. Stačí nám 3. Ale už je večer, takže to bude hodně nebezpečné. James Bond útočí. Takže za první strom se schovává. Tak jdeme na to. Tamhle je. Další. Tak pojď. Pomalu se plížíme. Pomalu a do hetky. Jo, máme vlnu. A další chcípla. Máme další vlnu. A teď prase. Dělej, pojď sem. Chcíplos. Tak a poslední ovečka, která čeká, až bude ostříhána. A kurňa. Jak se dostaneme na druhou stranu? No jasně, že jednoduše, tady to přejdem. Kam si myslíš, že jdeš, ty ovce jedna? Kam si myslíš, že jdeš? Já, ona gebla. Na první ránu. To je krásný prostě. Ale počkat. Koukneme si, kolik máme času. Aby jsme to nepřešvihli. Počkejte. No, tak už budeme muset končit. Bohužel. Takže náš příběh bude pokračovat druhou epizodou, kdy si natěžíme více dřeva a zkusíme si postavit domek a zkusíme vylepšit celkově vesnici. Takže zatím ahoj a čauky mňauky, Minecraftáci. Už se těším.